Tachově se přesně po 20 letech znovu konala soutěž s názvem Vánoční bench press. Obnovení kdysi tradičního podniku si vzala za své organizace sportovní zařízení města Tachova. V silové disciplíně se těsně před svátky utkalo celkem 12 účastníků. Běželo tady spoustu sportovních akcí ještě před 10 lety a covid a další události mnoho z nich zastavili. Lidi o ně mají zájem, takže jsme si řekli, že zkusíme obnovit vánoční bench press a přesně po 20 letech jsme ho uskutečnili znova a podle účasti jak soutěžících, tak diváků to vypadá, že celkem úspěšně. Vánoční bench press se ve zdejší sportovní hale konal před dlouhou přestávkou naposledy v prosinci roku 2003. Jako soutěžící se ho tehdy účastnili Milan Pirožinský a Jaroslav Pustka, kteří stáli i za jeho založením. Nechyběli ani tentokrát, oba byli součástí pořadatelského týmu. Já jsem hrozně rád, že se to obnovilo po 20 letech. Škoda, že my jsme takhle zestárli. Když jsme začínali, tak jsme byli vlastně na tom jako dneska tým mladý kucí, jo. V těch letech už na to bohužel nemáme. Mám z toho radost a doufám, že to bude pokračovat a kluci jsou čím dál lepší, ty mladí, než jsme byli my. Hop, dosaď. Hop. Já to úplně normálně jako každý rok a ty vítězové zvedají kolem těch 150-160 kg, ta úroveň je velice dobrá, na Tachov určitě. Účast krásná, ani jsme to nečekali. Jak diváci, tak soutěžící, nádhera. Obnovení soutěže si pochvalovali i přímo účastníci. V kategorii juniorů startovali například Adam Muška a David Čtvrtníček. No určitě je to skvělý, protože tady předtím nic takového nebylo a je to skvělý si zkusit tady vlastně ve svém městě za soutěži proti ostatním. Já jsem rád, že se to uskutečnilo, protože to je taková nová zkušenost, noví lidi, nový seznámení, takže jsem rád, že to tady takhle je. No. Teď jsme skončili, dokončili jsme všechny pokusy a na to čekávání. Samozřejmě, je to tady skvělý. Pro stanovení konečného pořadí vánočního benchpressu použili pořadatelé koeficienty užívané při mezinárodních soutěžích. Na jejich základě se stal absolutním vítězem obnoveného klání junior David Čtvrtníček, který se svou hmotností 57 kg zvedl úctyhodných 95 kg. Mezi veterány zvítězil Václav Typka se zvednutými 125 kg. Vůbec nejvyšší váhu soutěže zdvihl Michal Pěchouček, který pokořil 150 kg. Pro nejúspěšnější závodníky byly připravené medaile a poháry. Určitě budeme opakovat vánoční bench press, možná ho rozšíříme na silový trojboj příští rok, jestli se přihlásí dostatek účastníků a na sportovištích bychom chtěli obnovit víc těch tradičních akcí. Určitě přemýšlíme o nějakém běhu, jako byla Tachovská míle a podobně, takže budu v kontaktu s organizátory těchto akcí z předchozích let a budeme se snažit udělat co nejvíc sportovních akcí v Tachově příští rok.